mamy mafgan. Także no byłem tak srandę. Przecież no po tym że są słyszeli, że tutaj nie rozhekną. Tak mamy tak raz ta akačko, nebudu akacat, tu jsem to hrál, co dost často. Jak vidíte, jak můžete vidět nahoře, zatím jsme dva ve dva. Maximální tým je po pěti, už to tady bombím. Tak jdeme znova. Mám zatím jediný kill z našeho týmu, tam je týpek taky. Už jsme dva, vyčili. Ponasraba drobek. Tak ne, zabil mě takový granát, se bohužel nepočítá. Jestli tuhle tu hru neznáte, tak náhodu, tak to můžete to stáhnout na Google Play, normálně Mazdan. Tady vidíte profesionální nuby, který jdou na mě dva. Je to strašně viditelný. Vůbec tě to nebaví. Můžete vidět, že tam je nějaký černý ksift. Už má 6 kill. Naštěstí vedeme proti hráčům. Máme asistu. Takže další bodíky. Máme hezky double. Doufám, že to slyšíte, kdyby náhodou nějaký špatný zvuk, tak napište do komentů. Pokusím se to do příštího videa opravit. Jinak videa by měly vycházet po každý, to očekávejte tak po 4 hodinách. 16:00 a díl. Takže se těšte, bude sranda. No jo, další komplikace, no. Můžete si určovat, jak ty videa mají být dlouhý. Měl by to fakt být každý den, akorát, že asi středy to bude vždycky drobek později. Středy to bude tak po 7, po 6 hodině. Jako fakt říkám, hry si můžete určovat, takže pohoda. Se nebojte mi napsat. Takhle málo životů moc bylo. Jak můžete ještě vidět, tak jsme jenom ve třech, sice vedem. Ale pořád toho bude sranda. Taky tohle to jsou profesionální nubové opět, který jdou dva do jednoho. A se v této hře jde o to, že si vylepšujete zbraně, vylepšujete vesty. A jak můžete vidět, tak jsme teď vyhráli. Tak můžete tady vidět, že jsem druhej, jsem ten s maskou ducha. A bude sranda, no. Ještě si asi dvě hry dáme. Se to nějak moc řve, tak já to pak opravím. Prostě, no, bude sranda i teď.
Měníme, já vám to tady ukážu, jak to tady vypadá. Vyměníme si tady třeba... A dáme si tady třeba boost. Za AKčko. Tady si dáme třeba jinou masku, protože tahle ta už se mi přece jen tak nějak nelíbí. A rozhodl jsem se, že dám jenom jednu hru. Máte equip. A může mít tato. A u tohohle videa bychom mohli dát takovejch 10 lajků ze začátku. Přece jenom je to první video. 10 lajků třeba do 5 dnů. Ať je to 2x2. Jestli chcete, tak já teď můžu jako snipit chvíli třeba. Kill. Že ano. Hezky pěkně. Kill. Jak můžete vidět, s tou sniperkou je to mnohem jako lehčí. Ale jako máte za to zase mnohem méně bodů. A určitě doporučuji si tohle tu hru stáhnout, nezabírá ani zas tak moc místa, ale vlastně tam jde spíš o to, jaký máte mobil. A komu se moje tvorby líbí, tak napište do komentů. Vlastně tohle je teda ta poslední hra, snad taky vyhrajem. Vlastně to videjko už trvá 7 minut 40 vteřin. A spíš sekund. A... Doufám, že jste si video užili, protože za chvilku nám končí hra. A spíš, že se ho ještě užíváte. Když bude těch 10 lajků do 5 dnů, tak dáme třeba 10 her v příštím videu. A kdyby náhodou něco, jakože bych nějakou dobu netočil, tak pak v to video zas další, který bych toto, tak se samozřejmě omluvím. Možná bych řekl nějaký důvod, kdyby tam by nebylo nic jako tajného. Jo, nepochopil jsem sice, ale to neva. Si teda vezmeme do ruky AKčko. To prej ne. No a vlastně nám už chybí ještě takových 45 bodů. A bude konec hry. Takže a to jsme asi vyhráli. To nevypadá, že by měl moc šanci, už jsou přece jenom zase jenom 3. Jako my v minulý hře. Takže víme, jaký to je. No jak říkám, doufám, že vám videjko bavilo. Odběr, taky za každý odběr budu hrát. Vždycky za každýho odběratel, vždycky ten každý desátý odběratel mi může vybrat hru, jakou mám natočit.
A může si vlastně rozhodnout, jestli si ještě předtím mám zahrát, nebo jestli to mám hrát úplně poprvé. To mi je úplně jedno. A vidíte, vyhráli jsme, takže já už to tady trhnu. A doufám teda, že se vám to video líbilo.